Čau to lidi, já vás vítám od dnešního videa. No a v dnešním videu si řekneme, jak si na vašem iPhoneu v aplikaci Safari smazat všechny položky najednou a ne, abyste je pořád odpukávali křížkem. Takže určitě dejte odběr, běžte na můj Instagram, běžte na můj Discord server, všechno máte v popisku videa a my jdeme na video. Tímhle trikem si ušetříš totiž čas. Běž do Safari a pokud máš Safari více jak 20 položek, nebudeš ho odklikovat jako idiot křížkem, že jo? Najď si na to ten čtvereček dole a klikni si smazat všechny položky. Další super trik jsem se pro vás připravil, jak odstranit pozadí na vaší fotce. Stáhněte si fotky, které chcete, ty si přesunete do souboru si označíte všechny ty fotky. Jak si je označíte, tak jdete na filtr a tam máte dole odstranit pozadí. A nakonec si řekneme, jak stáhnout videa z YouTube úplně zadarmo. Stačí, když si dáte sdílet v daném videu, tam si dáte skopírovat odkaz, potom si ten odkaz vložíte do Safari nebo do Google prohlížeče, to je úplně jedno, a tam si změníte pár písmenek. Písmenka změníte, no tak potom si video můžete stáhnout buď jako zvuk nebo jako obraz. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte odebírat tenhle YouTube kanál, taky si nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, na můj Discord server, máte všechno v popisku videa. A já se s vámi loučím a u dalších takovýchhle triků, funkcí, bla bla bla, zase příště. Čau.